Co to je? Ty žito. Žito chlupatí, vole. Ty žito, to jsou chlupatí. Jako kdybych měl Lambo, tak ujedu hned, ale s tímto verglem to nemám šanci. Musím zastavit. Tak mě nevybržďuj, ty buráku. Však zastavuju ty žito chlupatý. Kruciš, co jenom můžou chtít? Však jsem jel většinu času mimo cestu, tak kde je problém? Dobrý den, pane řidiči, silniční kontrola. Předložte mi prosím váš řidičák. Jaký řidičák? Víte, kdo já jsem? Jsem králík sibirský, divoký zvíře z lesa. Já nepotřebuju řidičák. Řídím se zákony džungle. Hele, nám nebudeš odporovat, vystup si z auta! Hele, nejsi ty Eminem? Dáš mi autogram? Přesně tak, mrkvožrouté! Dám ti autogram na pokutu! Co? To si sežer. Vystupte si z vozu, nebo bude použito do Neřvi na mě, nejdu nikam! Boři hnoji, skoč mu na střechu a chytni ho za ušiska! Jdu na to, šéfe! Vy buráci, co si to dovolujete? Neskákej mi po autě! Jménem zákona sklapni a vylez! Pokud vylezu, tak uvidíte, si vás podám vy larvy. Až vylezeš, skončíš v klepetech knírači! Už ho skoro máme! Ne, pusť mě, toto je policejní brutalita. Sklapni, a jen proto, že jsem králík. Bejt člověk, tak se mi to nestane. Jasně, šéfe, jdu na to.